Táňa, co to bude? Tak, vyplázni, neboj se, teď se ještě nic neděje. Takže teď mě veď vypříklad. Vyplázni furt. Neboj se, kaj, to je v pohodě. Ty chceš veš, níž, povídej. Musíme, ty ne! Klid. Na to nesáhla. Klid, ale já nevím, kam to chcem. No počkej, tak jako... Vyplázni ten jazyk pořádně, tak. A já to mám vědět, kam to chce. Já bych to chtěl prostě kakáv někam. Do kostru, to je jasně. Tak, no, asi tak. Neboj, 3, 2, 1, teď. Dobrý. Tak já buď v klidu, jo? No. A je to hotový. V pohodě, už máš v klidu. No, tak. Dobrý to? Dobrý. Kájo, dobrý. Nedejchej. Ještě. Nebo dejchej spíš. Nedejchej, no to by bylo hodně špatný, aby nedejchal. Tak. Tak, teď vyplázni jazyk a sklapni ho takhle dvák, ať ta polička nespadne do pusy. Já mám nastudováno. Normálně, já bych chvíl. Spoda. Dobrý. Takže vyplázni jazyk, já se budu ze spoda. Jo, dobrý. Tak, dobrý, můžeš si vypláchnout pusu a je to hotový. Tak. Já bych řeknu, že chci, aby mi vedl ruku, kam to mám píchnout, když neví, kam to mám píchnout. To já jsem netušil. Kam jsi to domluvený? Ne, to ne. Takže ty nevíš, kam to máš píchnout a já to mám vědět. Ale lidi, to je v pořádku.